Tyjo, tak to nevím, ale to bez Sonic, hádám. Sonic, Sonic, určitě Sonic. Měli jsme počkat, až to zkusí ten druhý, asi a, co? Anebo Drive Taxi. Ne, je to korekt, dobrý. Fakt? Nice. Takže nazdar lidi, já jsem Extron a se mnou je tady dneska Porty. Čau. A máme tady speciální herní kvíz. Dámy a pánové, na dnešní mapě bychom měli odpovídat na lehké i těžké otázky ohledně nejrůznějších her. Ježíš. Oh. V jakém roce bylo vydáno Nintendo 96? Podle mě 94. Teda 64. Myslíš? 96? No. Podle mě 96, no. Nevím, jestli je to dobře, ale něco mi říkalo, že 96. Jo, správně, dobrý. Jo, nice, pěkně. Já si myslím, že jsem o tom jako četl, že mi to asi utkvělo. Dobrý, tak to jsem rád, že ale jsme dali hned první otázku. Ale jestli tady budou otázky na tady ten styl, tak jsem jako upřímně docela rád. No, já taky, jako já jsem právě viděl nějaký game trivia, o, tak to zkusíme, to si vemu toho největšího hráče sebou, Portyho. Tak, tady máme. Jinak, mimochodem, dámy a pánové, pokud se vám líbí i tenhle ten formát, určitě napište, že chcete další kvíz, jsou tam totiž daleko těžší. Počkat. Jaká Dreamcast hra prodala nejvíc kopií? Tyjo, tak to nevím, ale to bez Sonic, hádám. Sonic, určitě Sonic. Měli jsme počkat, až to zkusí ten druhý. A nebo, anebo Drive Taxi. Ne, je to korekt, dobrý. Fakt? Nice. Jo, ono tady se vyplatí, jakoby přemýšlet, o čem jsi slyšel nejvíckrát, o jaký z těch her. No nebo jaká z těch her může být nejvíc úspěšná, nebo víš co, ne každý zná to Crazy Taxi, a ne, ale Sonika zná každý, že jo? No přesně, takhle jsem to právě tipnul, i když o zbytku jsem jen slyšel. Tak. O. Oh. Počkat, jaká hra v 2004? Nevyšla. Ty jo, přemýšlím, já bych řekl Halo 2, ne, já nevím Halo pravdě. 2, ano, máš pravdu, Halo já 2. Já si myslím, že Halo 2 je novější. To je novější, wrong! Fakt? Jo. Jež, tak to se moc omlouvám. Já nevím, bylo? Já nevím, kdy byl World of Warcraft, ale já bych věřil, že byl touhle dobou. No ono, když odpovíš špatně, tak můžeš dokončit jamku a už se nedozvíš správnou odpověď asi. Call of Duty to bylo? To bys musel dát R-ko. Call of Duty možná bylo 2003 totiž, mám takový pocit, nebo 2. Oh, počkat, které není evoluce Eevee, tak to bude jednoduchý vpravo, nějaký Draceon. Flaoron je, Umbreon nevin, Draceon je, ne. Já nevím. Jo, dobrý, měl jsem pravdu. Jo. Já si myslím totiž, protože hraju Pokémon Go, tohle to tam není určitě, že já to jsem, já víc hraju, nebo hrál jsem toho na Gameboy, to je prostě Pokémon hra, která mě bavila nejvíc ze všech. Taková ta první Gameboy hra, kde máš na výběr Pikachu, ne, kde máš na výběr Charmandera, Squirtla a Bulbasaura. Jo, jasný. A tam nepřijde Pikachu? Ne. Počkej, nebo jo, jaký, je tam, ale počkej, jaký byl codename pro Crashe Bandicoota před vydáním? To bude asi Crash and Dash. Počkej, co? Já to zkusím. No prostě jak se to jmenovalo, než vymysleli Crash Bandicoot název. Aha, tak to ani nevím. Aha, tak bylo to špatně, můžeš to zkusit vyřešit. A ty máš Crash rád, ne? Mám, ale to fakt nevím, Cortex Challenge? Tonix S Game to rozhodně nebudeš, to bude Ozzy Bandicoot, ale nevím o tom. Jo, ale Cortex Challenge zní dobře taky. Ale nevím o tom. Tak to byla jo, Cortex Challenge. Jo, Cortex Challenge to byla. Ale to je dobrý název na hru, to bych si taky zahrál, to je dobrý. Crash Bandicoot je lepší. No jako je fakt, že hlavní postava je Crash, takže mělo by se to jmenovat po něm. Ale dobrý, to se mi líbilo, tato otázka taky. Nemusím vědět všechno. Tak co pak je tohle? Jaký, kolik kostiček různých je v Tetrisu, ty logo, tak... No, taková ta L-ková, ta kostková, tadlecta. Pět! Pět jich bude, no, určitě. Pět. Pokud nepočítaj jakoby druhou stranu. No, cože? Tak počítaj i druhou stranu. Tak je to šest. Tak to zkus tu šestku. Je to tak... špatně! A co ta šestka, ta byla taky blbě? Jo, to bylo tak špatně, asi, jo. Oni počítají u všech asi, že to má jakoby dva tvary, počkej, že jo? Počkej, teď já to můžu restartovat a to, dát si správnou odpověď, dám sedm. Můžeš, zkus sedm. Jo, bylo to sedm. Okej, tak to bych z hlavy nedal, já jsem napočítal tak do pěti a pak jsem si říkal, no a ještě druhá polovina, tak nějak. Dobře. Jaká konzole se nejlépe prodává? PlayStation 2. Neprodávala, za všechny čas PS2, to vím. Jistotou. No. Jen tak máš pravdu, ale druhák je fakt, že ta neměla obrovský hype a do dneška se ještě prodává.
No, výrob, no já jsem si ji koupil, jako by před půl rokem asi. Jo, ona dvojka je super a hlavně si můžeš koupit dneska už s větším diskem a tak. Tak, co je tohleto? Kterou barvu nemá duch v Pac-Manovi? Oranžová tam je, červená, já tam si je kouknu, já tam mám Pac-Mana totiž, takový automat malej, já myslím, že červená. Ty jo, já nevím. Červená. Fakt jo. Jo. Aha, tak špatně, tak jsem debil. Já bych řekl, že ta oranžová, hele. Myslíš? Já myslím, že tam není pomerančovej duch. Ne, taky blbě, do prčic. Tak modrej tam, modrej tam je taky a žlutej tak. Ty tam není žlutej. Tam není žlutej. Ty žlutej je Pac-Man. Tak to by mě nenapadlo, ježišmarja. Ale teď to je tak logický, ježišmarja. No ale to nás úplně zblblo, protože totálně. Tam je žlutej Pac-Man, že jo, ježišmarja. Dobře. Jak moc hvězd je v Super Mario 64? 150 možná, ne, podle mě 100. To bude typovačka, to nemůžu vědět. To je stovka, to je podle mě stovka, protože takový, no, tak není. Já zkusím 120. Jo, bylo to 120. 120, nice. Já jsem docela lakr, tohle jsem fakt nevěděl teda. Já taky ne, proto jsem dal 100, že jo. Ty jo, tak tohle nevím, ale třeba jste to věděli vy. Dobře, v jaké hře najdeš nějaké velké taťky? Ježiš, to bude Bioshock, v tom Bioshock určitě. To říkala ta malá holka tomu, tý hlavní postavě, za kterou hraješ. Big Daddy, no. To jsem si hnedka vzpomněl na ty, na Let's Play. Mně se líbí, jak tam bylo Duke Nukem. Hey, jo. King, baby. A to byl takovej velký taťka všech těch prasáků tam. To tady, tož on byl prasa, no jako těch prasat, co je tohleto? Počkej, co nedělá, co nepotřebuješ na koláč chleba v Minecraftu. Tak to víš, je, promiň. To vím, to ti dělám pořád v Minecraft dinosaurech. Ne, já si dělám dinosaurech pořád. Ty máš totiž pořád hlad a vždycky všechny sní do další epizody. Já si myslím, že ty máš někde nějakou lednici tajnou pod postelí, kam si to všechno schováváš. Ne, to ne. Dvě tečku no, fakt, jo. Já se tam podívám na streamu. Tak počkej. Jaký je player model v Gmodu základní? Gordon Freeman. Jo, pravda. Základní určitě. Cože ne, tak počkej, tak základní tam je Morgan Freeman možná. Teda Morgan Freeman, ten G-man. Fakt? Počkej, a tak to jsem to měl vlastně dobře. Víš, jak ono to je s G-manem? No, jako vím tohle. Počkej, taky špatně. Ne. Já nevím, co je v G-modu, já jenom vím, co je v Half-Lifeu, proto blbnu. Taky blbě, takže je to Isaac Kleiner. Proč o tom nevím? Ježiš. Já nevím, hele, ono jak... Jak prostě je to G-mode a není to Half-Life, zrovna jsme se dneska bavili o Half-Life 3. Tak pravda. To, tak jsem jako to já život hrál jednu dobu hodně, jako i točil, že jo, ale znovu. Tak ono si tam hnedka nastavíš nový player model, ono to neřešíš, že jo. Ale já vím, jakoby, co tam je za ten základní takový, ale nevím, co to přesně je, že jo, tak co je tohleto. Rocket League, co s Rocket Leakem? No který z těch modů není real? No day. Rumble tam, myslím je. No já nevím, tyjo, tak zkusíme každý něco jiného. Já jsem Rocket League hrál, ale hoops. Je to dávno, hoops zkouším už. Hoops je špatně. Tak to je úplně to vpravo. Já dám snow day. Jo, měl jsem pravdu. OK, tak jo, tak tam jdu teda taky. To já si pamatuju, když to ještě nebylo ani rankované, ale jakoby nehrál jsem to už potom. A je to super hra, mimochodem hrajte Rocket League. Je to skvělý, mě to bavilo. Já jsem zaplatil si, abych v té hře mohl mít DeLoreans Back to the Future. Jo, tak to za to určitě stálo. A kdybyste chtěli, jak se můžete mrhnout na Flygana, má z toho fajn videa. Oh, which card is not Mario 8? Jo, tak to nemůžu vidět asi. Mario 8. Tak já nevím, tak já zkusím. Kevin tam bude, Will Villager taky, Prancer nebo Blue Falcon tam nebude. Ne, Prancer ne, tak Blue Falcon. Zkus a pak řekni. Ne. Špatně, tyjo, tak. Já jako tohle fakt nevím, tyjo. Hele, tak to bylo vlevo. Kevin. Jo, tak to bych řekl, že zrovna jakoby je auto. Hele, to nevím, co si tam pod tím můžu představit, když mluví o Mario Kart, jak to mohlo vypadat tam. Já bych si představil, že to je to auto toho záporáka hlavního. Jo, takhle. Luigiho? Ne, toho knírače. Stejně je to Luigi, ten největší záporák. Krade mu princeznu. Overwatch jsem nehrál, že nevím. No počkej, to ti řeknu. No počkej. Musím dát 200, jen tak random. Recovernuje to buď stovku, víc to nemůže recoverovat. Ne, cože? Tak to je asi kolik budeš mít celkově zdraví, tak to bude 300. Jo, 300. Já jsem myslel jako, že ti to jenom vyléčí třeba stovku, ale oni myslí asi celkově. Ty myslel jenom. OK, to je v pohodě.
Overwatch jsem trochu hrál, protože to je fajn hra taky. Ale i Paladins je dobrý, nebo hrát hraju Team Fortress teďka na Twitchi. Lidi, můžete si někdy stavit každou středu, pátek a neděli ve 20.35. Tak počkat. Počkej, tak to bych měl vědět, to je... Sakra, to musí být nějaký menší... To bude MK14, buď... Ne, to jsi vybral kulomet, ne? Snad. Já to mám správně. Já jsem to hrál, já vím. Tak to jsi dobrý. Ale, jo. Ale vím to jenom kvůli tomu, že jsem to hrál s takovýma toxickýma lidma, že mi to utkvělo v paměti. Jo, tak to jo. Jako máš pravdu, já to zase vím z toho, že Mist Survival, hra má vlastně úplně stejné textury jako PUBG a má to i stejný náboje, takže vlastně máš pravdu, no tohle to bude ono. Undertale, to bys měl vidět ty, ne? No jo, jenomže ono to sice má tři konce, jenomže zase on jde ještě každý udělat jinak, ono to je takový složitý. Já dám tři, protože to jsou jako tři hlavní, no ano, je to správně. Nice, paráda. Ale jako správně tam nejsou tři, protože ty můžeš hrát celou dobu na jeden způsob, pak to dokončit jinak. Ale zase dá se to, zase říct, že to je neutrál potom, no. Mhm. Okay, tak jo. Kolik je tam klas v Hearthstoneu? 9 by jich mělo být. Jo, správně. Paráda. Tyjo, jsem rád, že každý známe trochu jinou hru, tohle je fakt dobrá mapa. Jinak taky si tady počítají normálně údery, jo, takže... Wow, okay, tak jo. Mám čepičku tu, vič. Co máš ty? Ty jsi nedostal nic. Tak z toho si nic nedělej, hele, já tam dám ještě editor a jdeme si vykraftit nějaký čapky, jestli chceš. Okej. Okay. Běž si do menu, tam si dej, ne editor, pardon, dej si možnosti. Možnosti, pak nahoře možnosti. Možnosti. Pak dáš přizpůsobení míčku. No. Dáš čapky. I heads. Jo, a tady by to někde mělo jít vykraftit, jo. Jo, já už si nepamatuju, jak se to dělalo. Pokročilé. Možná. Někde se to tam kraftilo, ty logo, tak teď to budem hledat. Upgrade, ne. Upgrade tady sice je, ale ten stojí mince, který právě teďka nemáme. Ale můžu si zvolit aspoň tuhle tu novou čepičku, i když já už jsem ji jednou měl, tahle je daleko lepší. Když tam někde ten crafting? Nevidím. Co jsou věci? Jsem to asi ztratil nejspíš. Přizpůsobení míčku, čapky. Jaj, už to mám asi, hele, ono musíš dát upgrade a tam musíš dát nahoře reload, vpravo nahoře. No. A tam si potom můžeš klikat na čapky, který skrepneš, takže já třeba chci skrepnout tuhletu. Tak, potom ještě skrepnu tu druhou vyčáckou, ale já jsem možná skrepnu omylem ten sýr, jaj. Tak, skrep. Znova načíst, tohle skrep, znova načíst. Kdybys to chtěl urychlit, tak stačí dát znova načíst vpravo nahoře. Jo. Jestli to teda jde. No to teda chvilku trvá, ten crafting je tady zajímavý a nejhorší je, že když si něco vycraftíš, on ti to úplně zaspamuje Steam inventář, protože každý ten klobouček je item. Jo? Jo, ale zase to můžeš prodávat na shopu. Tak to je dobrý. Já rozcraftím nějaký ty vlajky, protože ty asi používat nebudu, jelikož státu je fakt hodně na světě. Tak. A vycraftíme si něco epického ještě nakonec, takže lidi určitě ještě vydržte. Jinak co ty, jaký jsi měl dneska den? Zatím v pohodě. Jo? Zatím. Tak to je fajn. Ještě tak víc jak polovina dne přede mnou. Ty jsi říkal, že to, že máš dneska trénink, že jo, odpoledne. Mám no, každý pondělí až pátek. Nebeš z toho zničený, ty jsi byl i včera, ne? Tak to je dobře. Jo, tak jako je fakt, že to roste, no, když to bolí asi. Pokud ti někdo neusekne ruku. No, to je pravda. Hele, já už jsem každopádně vybavený správně, jako ta. Jasně, máš dost coinů. Ano. Tak jo, tak si můžeš klidně něco vycraftit, já si tyhle dvě vlajky nechám. Tak, a ještě rozcraftím něco. Co bych mohl, co nenosím. Já si to tady nechám a vycraftím si trail možná, jo. Jo, to nejde takhle. To prostě mi náhodou padne, když tak. OK, tak jo. Tak to chci ještě něco rozcraftit. Ty jo, ale co? Tak dobře, tak já dám pryč izraelskou vlajku. Dobře, co jsi vycraftil? Hele, já ti to chci ukázat. A jak mi to chceš ukázat? Dáme mapu rychle nějakou? No, můžem. Tak jo, tak něco otevři ty a pak mě pozvi zatím. Já zatím něco vycraftím taky. Ještě něco rozcraftím. Úplně nějakou základní, a tím máme oba. Yes. Rare. Ó, tak to vypadá pěkně, ale kam se to nasazuje? Počkejte, to je jako... To! Tak
Počkej, tak to je hustý, tak lidi, tak já si k tomu dám ještě tu vlajku LGBT, já mám normálně, že za sebou nechávám duhu. Lol. Aha, ale já jsem tu vlajku, ne, mám jí, dobrý, a já můžu jenom jedno nebo druhý. To nevá. Tak si k tomu můžu dát takovýhle. Ježišmarja. No dobře, no, tak jo. Tak jo, tak to bude zajímavý. Nebo rádiovku si dáme, to mám připravený už na nějaký další video. Máš nějakou mapu založenou? Pozval jsem tě. Tak počkej, já to otevřu. Jo, spustit hru. Drogy jsou lepší muzikou. Tady je napsaný u té mapy. Fakt? Jo. Drugs není, are better with music. Není to taková ta drogová mapa, jak jsme točili ke mně? Nevím, ale byla tam opice na náhleďáku. Jaj, máš nějakou Porty Kong mapu. Tak počkej, tak to dám ještě určitě ready a pak se tam podívat. Air Rathul on Drugs se to jmenuje. Jo, tak to si myslím, že jsme přesně točili ke mně. Hele, už to budu mít stažené. Ukazuje ti to procenta? Ne. Jo. Dobrý, mám to, můžeš to zapnout, dobře. Až dáš ready. A mrkneme se akorát, co máme, protože já jsem dlouho nekraftil. Jo, tohle jsem točil, to je drsná mapa. Koukej na tu duhu. A jak se i odráží, hele. Ze mě to padá úplně málo. Co z tebe padá? A jo, co to je, nějaký mince? Ty máš nějaký tokeny do IKEA normálně, se židlema, ne? Tak to je hustý. Dobře, tak jo, dámy a pánové, tohle to bude všechno. Wow, to bylo epický. Mějte se zatím pěkně, uvidíme se u nějakého dalšího videa. Jestli chcete vidět další Golfit Sportim, anebo třeba Vyčit Sportim, rozhodně tady zanechte alespoň 1200, anebo ne, 1000 stačí, 1000 palců nahoru. Yeah, mějte se zatím, uvidíme se příště a čau. Kus.